jak nic. A úplně do toho sílu. A teď budeme mít díky tobě aspoň lidka. Já dám zkouší jméno, no. Hezky, ty vole, dobře, Peťan. Zkusil ho přitáhnout Peťo víc k sobě. Jo, takhle ho drž a staj tu pozici k sobě. Už mě drží jenom za palec, ale teďka, jak si to jo. Mám do ruku. Jo, jak když můžu, tak hnedka udělám kruh zpátky, víš co? Teď už jsi u mě, vidíš to? Vlastně udělám nic. No, je to těž. Jo, hele, oh, hezký, přesto. Koko. Hodně dobře. Volný schválně. Jako takhle jede. Ty se použiješ to, že tam máš to... Jako ještě ručíko, že se... No jasně, když si takhle zabereš, připadne. Ta klatka ti dá to ten proti a vždycky to drží v tom. No, víš, jo. Chtěl zabrat zrovna. Kivo. Ako, staré, mi tomu říkají Arně, to je to, že se nechci na ten poštář, tak to jdeš na bytlo. Kivo. Takže ti to simuluje, jako v podstatě to je jako z toho stolu. Tímhle tím nehejbeš vůbec a ješ jen čistě takhle. Vidíš to? A teď už bych ti na vršek nedal, ale už. Na vršek už ne. Jsem byl v pozici, že už bych... A u tebe stačilo koukat, ty si udělal suchroj. Já jsem tě sice stále měl, a ty jsi mi udělal tohle. Tak měl mě vytočit tuhle věc. Ať ti to huk, ať ti to vršek. Člověk je v píči. Silnej, je silný. Zkus ho, musíš ho k sobě prostě. No, on má prostě silný to kladivo. No. Jsem opumpovaný. A silný, silný kluk. Silný ho. Hodně dobrý. To má říkat. 83 jsem měl. To bude v téhle váhový kapitole. Já jsem třeba na 85 teďka. Já možná uvádě, že to na něj půjde do té lehky. To se můžeme svázat, je to zase něco jiného. To je hodně. To je taktika. Co se stalo? No, Filo, musíš zpátky k ruce, už tě má. A už tě má. Ty ruce se přitáhni zpátky ramenem. No, ser na to, budeš mít piče. No, můžeš ho, ano, máš ho, Filo. Teď už ho máš, teď se musí zvednout, Filo, pomalu. Zvedni, no. Tak, zvedej se a už ho máš. Tak, a pomalu. Ale vidíš to, ale udržel jsi to. Dobrý. A Marťa z toho, páru máš. Tréninku, ty vole, dobrý. Ale má páru, ty vole, Martin. Tak jenom můžem přidávat, jestli chceš. Pojďme. Ty vole. Silnej. Máme co dělat s tím zápěstím, hele. Když tak toto koukám. Má silný zápěstí. Má tohle dobře. Tohle no, jakoby takhle tohle ani ne, ale jak jsem v tomhle jako... Ale v tom huku, v tom huku už je to nic jiného zase. A Artur má třeba silný huk, ale jde o to, že jakoby já to udržím na tom bicáku většinou. No. No, on má dobrý tohle, víš? Má dobrý ten pohyb, stej tý, takhle, víš? Jemu se to nerozděje. No, to musí mít silnější prostě. No, no to kladivo ho taky nedostáhne, že jo? Ne.
Ale tak aspoň mi protáhne. Jo, no. Huj. Ready, go. Stop. Zkusme pravou ještě. Pravovačku. Co? Pravou dáme ještě. Pravovačku ještě. Ready, go. Hezký, kladívko. Tak, dorazil jsem právě na trénink. Už jsem asi měsíc od našeho turné posledního netrénoval, tak jsem rád, že se tady s klukama můžem protáhnout. Je to docela záhul po té době, ale je to pecka. Ready, go. Natáhni ho na sebe, Martina. Teď drž. Jenom to podrž. Hezky. Ready, go. A přidrž si ho tam, Péťo, jo, když už zabíráš. Dobrý. A dobrý. Zápěstí ještě. Ready, go. Hezky. Chceš taky zkusit s klukama? Ne, tak to prohrál. Ne, to jenom pomalink. Ready, go. Na sebe, Martias. Takže, ready, go? Ok. Ready, go? Dobrý. Dobrý, já už mám slabý, slabý šlak. Ready, go? Ready, go? Ready, go? Dneska jsi zkusil vršek. Ready, go? Dobrý. Ready, go. Dobře, byl tam. Jo. Byl. Ready, go. Tak drž ho, Peťo, tamhle ho podrž chvíli. To je ono. No. No, tahle udrž, no, škoda. Škoda. Hezky, dobrý, hezky. Ready, go! Hezky. Dobrý. Ready, go! Tak, drž ho. Tyjo, dobře, Martin, ty vole. A to se šel od ruky strašně. Ale dobrý. Go! Oni odstartovali na signál z mobilu. Tak zkusíme svázat. Ready, go! Drž ho, Fílo. Nezabírej, ještě ho podrž. Ne, podrž ho. Už jsi moc od těla zpátky, tak zpátky. Zavři ho ještě víc. Pořádně. Tělem se vrať až sem, ano, až sem se vrať. To je ono. Tak, drž ho už těma, počkej, vrať se zpátky tělu, nezabírej. Stop. Hezky. Jo. Ready, go. A už jsem v piči. A dobře. Levou? Můžem levou. Můžem.
chci vyklidnout se, viď? Ready, go. Prohrávám, ty vole. Ready, go. Videu, to je prostě úspěch. Go. A, hezky. Na tu levou, jo, no. Na tu levou máš dobrý top, pro. Ready, go. To je dobrý hook, ano, jenomže on má silnější. Má silný zápěstí. Ready, go. Úplně stejný techniky ty vole mají, když ty jdeš hůk, tak stejnou, podobnou, Martin, no ty vole. Ready, go! A ty to vás prohráváš na zápis. Mm-hmm. Mm, ano, ano. Má strašně silný zápis. Má jak svině, ty vole. Ready, go! Hezký vítěz. Jasný. Pak on bude starší, vej. Jo, jsem starší. Nechceš Martu si dát? Druhou. Tak jo. Jo, hele, tak. Proti němu, teda. Hezky. Pojď, zaber. Hezky. Hezky. Šampion tady. Ready, go. Loket. Preferi. Byl jsem tam. Tam ještě. Ready, go. Ready, go! Nechoď po ten stůl, Martin, jdu. Teď jsem udělal chybičku. Pojď, chceš být nejlepší, pojď. Dobře, hezky, stačí. Ready, go! No to je ono. Ready, go! Ready, go! Můžem? To je hezky. Pojď zatlačit pro vás, pojď. Ty píčo. Ještě. Dobrý. Ready, go. Já si povolil, ty. Pojď, Peťo, vem ho k sobě, k sobě zkus. K sobě ho zkus, jsi moc od sebe. Dobrý. Nový efekty tady. Ty tě naučili, jo? Tak se malky dělá, jako teď dělá. Když jenom za palec, vole. Tak chceš, já? Jo, on to dává takhle. Vajíčko, ty vole. Jo. To malé až bylo tím krásnější. Já tak to natáčejte. Tak počkej.
Jak se to otáčí? To musíš, vole,